Dnes, obklopen našimi nejbližšími, si tě, Katko, beru za manželku. Jsem pyšný, že mohu být tvým mužem a spojit svůj život s tvým. Slibuji, že tě budu podporovat, inspirovat a nadevše milovat v dobrém i zlém, v nemoci i ve zdraví, v bohatství i chudobě, a to tak dlouho, dokud budeme žít. Beru si tě, Martine, takovýho, jaký jsi. Miluji tě takového, jaký jsi dnes, a budu tě milovat takového, kým se v budoucnu staneš. Slibuju, že ti budu naslouchat, učit se od tebe, podporovat tě, přijímat tvoji prohru, oslavím s tebou tvé úspěchy, vítězství, opláču s tebou tvé ztráty, prohry, jako kdyby byly moje vlastní. Budu tě milovat a věřit v tvoji lásku ke mně, ať nám následující roky a život přinesou cokoliv. Se ptám vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Kateřinou Brankovou. Ano. Ptám se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Martinem Nedomou. Ano. A protože jste splnili všechny podmínky, které předepisuje náš právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství jménem České republiky za právoplatně uzavřené. Milý Martine, vítám tě do naší rodiny. Dávám ti svou jedinou dceru, která od malinka byla vždy usměvavá, veselá, pomáhala všem, starala se o zvířátka. A doufám, že to tak zůstane i nadále.